Ježiši, to je studená voda. No to ne, do toho hrozně nepolezu. Yeah! To teda polezete. To je pohled. Ty od nás teďka dostaneš, Austine. Ne, ne, já do toho nepolezu ani náhodou. Hele, podívejte se, co mám. To je mohlo být zajímavý. No co, jste připravené? Jdeme na to. Tak, tak, co pak se vytáhnu? Austin se vytáhl špínu. Ty, on to fakt udělá. Chci si na tu kejdu šáhnout. Blé. To je hnus. Jo, odporný. Tak, dej se dohromady. A potopíme se. Ale ne, on je celý odbláta. Noční můra, jsem celý hnědý. Vypadáš skvěle, Austine. Hej, nesmíte se mi. Fú, to je nechutný. No a je to. Teď vás dostanu, držte se. Tak a je to, jdeme na to. Ať mám štěstí, ať mám štěstí. Betty dostala mouku. Podívej se, Austine, jak je bílá. Hej, co to děláš? Nic nevidím. Co je to za hluk? Všechno je OK, Betty. Nenech se rozptylovat. Oj, jsem celá bílá. Super. To máte. Hej, co děláš, Betty? Hepší. Nemůžu prostě přestat. Hepší. Jsi připravená, Bello? A Bella si vytahuje okurky. Jo, to je nic moc. Zblízka jsou ještě odpornější. Bebebe. Tu máš. Nech toho, Austine. Co mě čeká, co mě čeká? Co to je za divný zápach? Jo, čeká mě asi něco hnusného. No tak, Austine, pomož jí. Aj. Fů, to je hnus. Co nejrychleji vylézt. Fuj. To je teda pohled, Bello. Jak se nás zbavit toho odporného zápachu? Chudák Bella. A ta okurka není zase tak špatná. Ať mám štěstí, ať mám štěstí. Vybírám. A Beta se vytáhla, bubliny. Páni, to je paráda. Tak jdeme na to. Wow, klídek, Betty. Všechny se nás pocákala. Úžasný, máme tu pěnou party. A kde je Betty? Aha, podívejte, jaký mám štěstí. Jsem celá od pěny. Miluju pěnu. Já taky, to je paráda. Souhlas. Jsem ready. A Austin si vytáhl něco ostrýho? Jo. Zajímal by mě, jak mu zachutnají ostré nudle. Uj, spálila jsem se. No, Austine, připrav se na to. Tak, jdu do toho. Co to je? Nudle? Ty miluju. Super. Ježiši, ne. Jsou tak ostrý. Já hořím. Musím něco rychle padnout. A to tak pálí. Jo, musíme se od něj držet dál. Ten má teda obličej, co bylo? Musím se před tím výběrem protáhnout. Oj, promiň, Austine. Tak jdeme na to. Ty jo, vypadá to, že by to má něco dobrýho. Zajímalo mě, co to je. Je to dobrý. Hej, Bello, podívej. Tak, jsem ready. Jdu na to. Ty jo, úžasný.
Hele, Betty, my tě zamatláme ještě víc. Úžasný, prostě super. A ještě to je výborný. Podívejte, jsem celá sladkýho krému. Hele, co je to tam? Tak, tak, kam to jdeš, Belo? No tak dělej, dělej. Ať mám štěstí, prosím. A Bela dostává citrony. Zkusím to. To je tak kyselý, blé. Ty to dokážeš, Belo, držíme ti palce. Dělej. Oj, to je tak kyselý. Moje oči, ne, nic nevidím. Kdo to je? Jsi to ty, Austin? Jo, Belo, ty jsi teda... Ale ne, co je to, plot? Au, to bolí. Aj. Oj. Chudák Bela. Co pak si asi vytáhnu? Zdá se, že Austin čeká něco zajímavého. Oj, chudák Austin. No, zkusíme to. Oj, já jsem se k tomu nějak přilepila. Hele, já se podívám. Belo, Austin padá, ale ne. No, jdeme na to. Co to je? To je divný. Nechápu to. Nemůžu se od toho trhnout. Ne. Pomoz mi, Belo. Běž ode mě, Austine. Ale ne. Teď jsem se přelepla i já. Nejde mi od toho trhnout ruku. Hej, slezte ze mě. To je noční můra. Oj, možná dostanu něco dobrýho. Nefňukej, Belo, vytáhni se balonek. Vypadá to, že tu bude zima. Jo, bude to zábava. Nevypadá to moc dobře. Dotknu se toho. Ach ne, mám zmrzlý prst. No tak zavřej se, prstíku. Tak, seberu se a... jdeme na to. A to je zima. Bože můj. Chytí Austine, musíme něco rychle dostat. Je tak těžká. To jo. No tak lidi, dostaňte mě ven. Konečně se to povedlo. Pojď, Betty, půjdem. Sbohem, Belo. Hej, nenechávejte mě tu. Oj, mi nějak špatně. No tak dělej, Belo, nevzdávej se. Bela dostala meloun. Páni, to je paráda. Já chci taky kousek. Myslím, že už padá. Co mě čeká? Myslím, že jí musím trochu pomoct. Bela, nech mě to udělat za tebe, jo? Běž, běž. Skvělý. To bylo ještě jednodušší, než jsem si myslela. To je tak dobrý. Hej, co to děláš, Belo? Vy jste si mysleli, že mi dostanete? Nepovedlo se. Ty, Belo, nikomu nedám. Všechno to je moje. Moje. No tak, Austine, neflákej se. Co ho asi čeká? Něco divného. Nic tu není. Dělej, Austine, do toho! No, jdem na to. Oj, to muselo bolet. Cože, nic? Vůbec nic? To je ale pohled, Austine. To bolí. Příště budeš opatrnější. Už je pozdě. Ahoj. Asi není moc nadšený. Líbila ti naše výzva? Tak sleduj náš kanál, aby ti nic zajímavého neuniklo. A napiš nám do komentů, do kterého bazénu bys chtěl spadnout ty. Měj se, ahoj!